Tak já čau lidi, to je Kendr a já vás zdravím u mého dalšího videa. A dnešní video bude o tom, že jsem vytvořil dvě intra a to staré. A vy vyberete, které intro budu mít jako už na pořád, protože na pořád snad nebudou. Přeudělám pak si zase nějaké lepší. Ale něco nějaké video prostě musí vydat. Jinak teď zas dlouho žádné videa nebudou, protože budeme dělat novou kuchyni. Takže tady bude rachot a na to nebude čas. Takže tu máte první intro, to staré. Bagiba. Tady máte moje intro, které jsem dneska vytvořil. A tu je konečné intro, které jsem taky dělal já, kdo jiný, že? Bagiba. Takže si já díky, že jste sledovali toto video. Prosím, napište mi do komentáře, že které video byste chtěli. A ten, kdo si to ještě nevšim, tam mám facebookovou stránku, kterou tam doufám nezapomenu dát, a mám taky ask, ale to jsou takové ty vedlejší věci, takže se s vámi loučím a vidíte, čau.